Není u nic jinšího, doma nenašel. Tak si to radši sdělej, to bude lepší. Krásné odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Krásné odpoledne vám přejeme. Tak rok se s rokem sešel a my jsme se zas, aby jsme vám odtajnili nějaké další podrobnosti o krojích a krojových součástech. A protože se z minulých letech jsme se zabývali především ženami, uvedli jsme vám, jak se obouvali, jak se oblékali, jak se česali a jaké měli úvazy. A letos jsme si teda vzali na paškal chlapy ze celého Slovácka a především její pokrývky hlavy. Takže, jak už název napovídá, klobouček z kosárky kohoutí, vzali mě rekruti. Dnešní krojová přehlídka se bude týkat především mužů a jejich pokrývek hlavy, klobouků, čepic, beranic a jejich zdobení, to, jak se nosili při všední příležitosti, ale především o slavnostech a svátcích, jaké zvláštnosti mělo zdobení klobouků, stárků, ohodech, nebo jak chodili oblečení a ozdobení fašančáři, nebo také rekruti. Pořadem vás budou provázet doktorka Ludmila Tarcalová. A kolegyně magistra Marta Kondrová. Dnešní odpoledne nám bude opět doprovázet naši muzikanti Zdeněk Stašek ze svojí cymbalovou muzikou Mladí Burčáci. My budou nejen provázet nás, ale hlavně taky tanečníky a zpěváky. Pěkné odpoledne. Já jsem slíbila, že na úvod si řekneme něco malinko k historii klobouku, která je velmi dlouhá a také zajímavá, protože něco podobného kloboukům známe už z vyobrazení ze starověké Mezopotámie a také antického Řecka. V Evropě se začaly klobouky nosit v 15. století a největší rozvoj v oblékání a nošení klobouku a pokrývek hlavy naznala Evropa v době renesanční, v období baroka a samozřejmě nejvíc v průběhu 19. století a jeho různých historických stylů oblékání. Klobouk byl mimo jiné odznakem také panovnického majestátu, církevních hodnostářů a dodnes je součástí mnoha uniform, stejnokrojů a livrejů. A stejně tak, jak jsme si v minulosti říkali, že nebylo myslitelné, aby vyšla žena nebo dívka ven z domu bez pokrývky hlavy, tedy bez šátku nebo v případě šlechtičný bez závoje, tak nebylo myslitelné ani, aby muži chodili prostovlasí. Klobouk byl znakem svobodného člověka a pravidla nošení a smetání klobouku byla součástí etikety a také tím si znakem dobrých mravů. Klobouk se při pozdravu smekal, vyjadřovala se úcta výše postavené osobnosti tím, že se při smeknutí klobouku také muž uklonil a vždy se na znamení úcty smekal klobouk při vstupu do kostela a smekal se samozřejmě také při bohoslužbě nebo při pohřbech. Ale já už nechám teď slovo paní doktorce Tarcalové, která vám představí první skupinu dnešních figurantů. Takže, přátelé, začneme u Uherskohradišťském, ale než k tým přijdu, tak vám řeknu, že klobouky se dělaly z plsti, ta plst se barvila na černo, kupovaly se klobouky na trzích, kde je dodávali kloboučníci. Patronem klobouků byl svatý Jakub a pokud byl někdo třeba na pouti kostele, tak viděl, že na průčelí kostele je postava svatého Jakuba, který má obrovskou ohnutou střechu ke stříšce. Každý region má svůj typ klobouku a to vám právě řekne Marta, jak se ty klobouky vyráběly. Kromě klobouků se nosily i čepice. Klobouk se říkal klobouk, klobouček, křižák, křižáček a beranicím zase říkal beranice a astrigánka a čepicím vidrovka nebo aksamitka. Takže první vám řeknu, jak to bylo na Hradišťsku.
Na Hradišku v polovině 19. století se nosil, prosím pěkně, takovýto klobouk. Byl šedý, měl ohnutou střížku a rovné dýnko. Až později byl šedý, to jsem říkala, až později se začal barvit. V té polovině 19. století. Pak se začal nosit takovýto maličký klobouček, který měl už jenom střížku, takovou nízkou, maličkou, a tady to dýnko už nebylo dýnko, ale víme, že bylo ohnutá nebo oblá hlava. A mladí svobodní měli okolo toho obvodu zelenou stužku. V polovině, nebo začátkem 30. let, už se začíná nosit takovýto šiřák, nebo širokostřechý klobouk, který se dotvaroval na tři facky. Tak to je o klobouci z Hradiška a o vývoji Hradiška klobouci. Na Hradišku ještě je potřeba říct, že svobodný vždycky měl klobouk krásně ozdobený a ženatý měl klobouk. Vůbec neměl ničím ozdobený, jenom ho teda měl formovaný na tři facky. Dá se říct, že tyto klobouky vlastně se dostávaly do období či do vrstev lidových právě z městského prostředí. A jako první tady máme pana Dvořáka Pavla z Boršic. Pavle, kdybyste přišel sem, tak Pavel nám představuje ženatého muže. Poznáte to, že má klobouk na tři facky, nemá žádnou ozdobu. Je to typický kroj z Boršic, čili má vyšívání na hrubý výřec, mavou souklenou kordulku, protože je to slavnostní kroj, tak má brle a vyšívanou zástěru. Tak to je ženatý muž. Děkuju. Jdeme dál. Tak na Kolínském ostrůvku nebo v Kolínském ostrůvku se nosí beranice. Tady nám přišel předvést Václav Motvík z Kunovic. Kunovická baranička je, taky se ji říká, astriganka, neboť byla šita buď z berana nebo z oveček, a nebo z astrichánských kos. Berenička Kunovská je oproti staroměstské, nebo tak té hradišské, to uvidíme dál, šitá tak, že má široký lem. Je napřed šitá, jak jsem říkala, buď teda z berančiny, ale postupem času se začíná šít z umělých kožešin, z krůlu nebo z plyše. Taky na Kunovicku se nosily vidrovky, ale ty vidrovky, budu pořád o nich mluvit, ale ona ta vidrovka přijde až potom, až budeme představovat od Horaže z Medakonic, tak teď uvidíte vidrovku. Tam se taky nosily vidrovky, to byly čepice, které měly prostředku dýnko z aksamitu a okolo měly kožešinu z vidry, nebo z kuní kožešiny, nebo z tchoří kožešiny. Tak, děkujeme, Václave. A poslední máme muže ze Starého města. Je to Adam Borusik, je sice z Jaluby, ale chodí do Staroměstské doliny. Má beranicu, která je opravdu jako stará, je z ovčí kožešiny. Je bohatě zdobený mašlou a krásnou voničkou z umělých kvítek, drobností všelijakých, které zdobí tuto branicu, a dva kosírky. Typické oblečení staroměstské kordulky, červeně vyšívané, vyšívání staroměstské kalhoty, které jsou zdobené cifrováním, a protože je svobodný chlapec, tak má vložený kapesník v průstřihu kalhot. Tak toto máme první skupinku hradišských pokrývek. Aby to bylo veselější, prosím tady Adama Borusíka a Simonu Miskovičovu, aby nám zatančili staroměstskou srdeckou. Chlapci, děkuju vám. Oh,
Tak já už pozvu na pódium druhou skupinku dnešních figurantů. Klobouk ke kroji se obvykle kupoval na jarmarcích od kloboučníků. Byli to specializovaní výrobci, kteří připravovali klobouky pro různé regionální typy kroje, ale také u toho regionálního typu kroje ten klobouk podléhal jakési módě, a to dokonce ještě rychleji než většina dalších krojových součástek. To zdobení na klobouku, o kterém si potom ještě budeme povídat, už byla spíše záležitost šikovných žen a dívek, ale jak se vlastně klobouk vyráběl? Základní surovinou pro výrobu klobouku je králíčí plst. Takže vlastně králíčí kožešina, v minulosti se používala také kožešina zaječí, ovčí vlna, kozí nebo dokonce velbloudí srst či bobří. Vlna se musela, nebo ta kožešina se musela nejprve postříhat, vyčesat, vytřídit, dále také vyčistit. A poté se poměrně složitým a namáhavým způsobem za pomocí horké vody a velkého tlaku vytvářela plst. Ta se zpracovala do jakéhosi polotovaru, takzvané štumpy. Než ale tady tato štumpa vznikla, tak bylo potřeba udělat až 40 různých technologických kroků, se kterými vás tady nebudu seznamovat a zatěžovat vás tím, protože bez toho, abyste to viděli, je to velmi obtížné to popsat. Důležité je, že v kroku, kdy máme vytvořený jakýsi polotovar, tak kloboučníci tento polotovar barvili obvykle na černo, to je nejčastější barva pánských klobouků. No a poté už kloboučníci vytvářeli podle požadavku a podle právě toho, jak ke kterému kroji byl oblíbený tvar, ten konečný tvar klobouku. To se dělalo opět za pomoci horké páry a natahování klobouku na dřevěnou kloboučnickou formu. Tam se musel klobouk nechat uschnout, což trvalo 1 až 3 dny a teprve následně se zdobil. My tady máme momentálně figuranty z těch horských regionů Slovácka, a to konkrétně z Březovského krojového ostrůvku. Poprosím Roberta Probodovského, který přišel v Březovském kroji a přišel nejenom s kloboukem na hlavě, s kulatou hlavou a malou ohrnutou střížkou, ale také s ukázkou toho, jak vypadá březovský klobouček v současnosti, kdy je oproti té starší vývojové variantě, kterou můžete vidět, kdy ten klobouček byl větší, měl opravdu takovou kulatou hlavu a byl zdobený jenom dvěma řadami barevných takzvaných šmuků, tak v současné době mládenci, v tomto případě to tedy klobouk svobodného mládence, protože je tam malá vonička z textilních kvítků a kohoutní kosárky, to je vždy znak svobodného mládence. A vidíte, že těch ozdob na tom kloboučku už je více řad nad sebou, takže jedná se o jakýsi nový vkus kroji na Březové. Děkuji Robertu Provodovskému a pozvu sem dopředu Tomáše Trtka, který přichází v kopaničářském kroji, v novém kroji ze starého Hrozenkova, aby vám předvedl, jaký se nosí klobouček ke kopaničářskému, nebo jak sami obyvatelé starého Hrozenkova a přilehlých obcí říkají, ke kopanickému kroji nebo ke kopanickým šatům. Ráda bych vás upozornila, že dnes se ve starém Hrozenkově na Hodech křtí nová publikace, která je věnovaná kopanickému kroji, nazvaná Hrozenské šaty. Takže kdo má zájem se o tomto fenoménu dozvědět více, tak má možnost se s ním seznámit v této publikaci. My se vrátíme ale zpátky k tomu kloboučku.
Kopanický klobouček, nebo říká se spíše širák, byl v minulosti ještě trošičku větší. Ta podoba se ustálila asi na této vývojové variantě s kulatou hlavou a malou přehrnutou střížkou. Co je zajímavé na zdobení kopanického klobouku, je to, že kolem dokola je lemovaný úzkou stuhou, kterou v tomto případě není vidět, protože je na ní našitý červený háčkovaný vlněný řetízek, na kterém jsou po celém obvodu našity vlněné střapečky, které ještě vzadu, Tome, když se otočíš, aby to bylo dobře vidět, které vzadu krásně visí jako ozdoba dolů. Ty střapečky jsou, dobrý, můžu zase zpátky dopředu, které ty střapečky jsou v barvách kopanické výšivky, a to ve všech barvách, kromě černé. Co, ačkoliv je Tomáš svobodný mládenec, neuvidíte na jeho širáčku kohoutí kosárky ani voničky. Kohoutí kosárky se na starohrozenkovských kopanicích nenosily. Je to záležitost spíše dolňáckých regionů. A jak jste vlastně mohli poznat svobodného mládence od ženatého muže? V podstatě podle šňůrek na košeli, protože svobodný nosí konce šňůrek, které jsou podstatně delší než u ženáče a vyšívané na konci, přehozené takto krásně přes ramena. Takže starohrozenkovský kroj a Tomáš Tetek. A jako další pozvu jsem dopředu tatínka se synem, Zdeňka Maňáka a Kubíka Maňáka, kteří k nám přijeli z Velké nad Veličkou. Klobouky ve Velké nad Veličkou se ustálily na tomto charakteristickém tvaru, který má rovné dýnko střížky a takovou válcový tvar a má charakteristické zdobení. Je kolem dokola pošitý nejenom takzvanou kloboukovou pantlou, která je v červeno-zelené barvě. Staří muži, staří ženáci nosili v minulosti i pouze čistě zelenou a svobodným a mladým ženáčům příslušela tato červeno-zelená pantla, ale nad ní můžete vidět v několika řadách našité takzvané šmuky. Podle toho se také říká horňáckému klobouku šmukáč. A ty šmuky se našívaly v několika řadách v ustáleném pořadí i barevnosti a vzadu na tom šmukáči vlastně tvoří takovou hučku, takovou typickou ozdobu. Ženáči, jak vidíte, už klobouk nebo šmukáč dál nezdobili, za to svobodní šohaje si za tu hučku na šmukáči zastrkávali dvě kohoutí pera, kosárky. Jinak je Kubík krásně oblečený v traslavicách a modrém prucleku a přepásaný bílým písničkovým kapesníkem, protože po obvodu toho šátečku je vyšitá opravdu nějaká pěkná horňácká písnička. A když jsme u té písničky a tatínek Zdeněk si sebou vzal violu, horňáci, mohli byste nám zaspívat nějakou sedláckou.